And ladies, all you wheels face the back, right? Face the back.
Face to front. And one more switch. If you will switch back. Cover 41. All right, ladies, thank you very much. We'll see you back tonight. Thank you.
Court, please. The check for $2,000 goes to Michelle Brennan, number 37 from United Kingdom. Začárou zbyla jedna Slovenka, jedna Finka a jedna Češka. OK, third place, třetí místo. Third place goes to Slovakia, number 41, Nikola Vajdorova. Nikola Vajdorova získává za třetí místo $2,000 švédských dolarů. A rozhodne se mezi Anou Virmajoki z Finska a Laďkou Krásovou z Česka. Kdo vyhraje, Finka nebo Češka? Anna Virmajoki or Laďka Krásová? Who's gonna win? At the second place goes to Finland, Anna Virmajoki. A to znamená, že Laďka Krásová je opět šampionkou pro bikini. Laďka Krásová zvítězila. Anna Virmajoki získává mimo jiné šek na $4,000 a Laďka dostane za vítězství šek na $7,000. Ještě jednou potlesk, šampionka pro bikini, Česká republika, Laďka Krásová.